Hey! Ještě, pojď, op, op! Ještě jednu. Op, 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 op. Ještě jednu. Op, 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 op. Ještě jednou. Op, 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 op. Tak, máš to tam, kámo. Ještě jednu. Op, op. Op. Hotovo, dobrý, tohle série, kámo. Že si napálíš do kolena a jenom. Čemu si pan nevymáte z huby? Ustačí. Hezky, pěkně. Cvičí, břicho. To jsou prčky. To já dělám. Ještě cvičit, jo. Já cvičím. No, kde ti to nějak šejdremal? Yeah.